V Hlučíně se běhalo. Dětští i dospělí účastníci se dostavili ke kulturnímu domu, kde proběhla registrace, přidělení čísla a také právě zde se po společném rozcvičení startovalo. Je tady druhý ročník městských běhů Cool Runu. Zatím máme závodníku 90 oproti loňského roku, to jsme to zase trošku navýšili a doufám, že se to bude stále jen navyšovat. Jednotlivé věkové kategorie běžely jednotlivé délky tratí. Letošní novinkou byla i jedna delší trasa. Letos jsme to trošku navýšili o jednu trať 10-kilometrovou, protože loni se nám na tu trať ptali, zdali bychom ji udělali, takže jsme to snažili trošku obměnit a navýšili jsme to na tu desítku. Je tady 2,5 kilometru, běží se 5-kilometrová a 10-kilometrová a potom máme štafetu 4x 2,5 kilometru. Druhý ročník Cool Run přilákal na 9 desítek rekreačních i aktivních milovníků běhu a pohybu. Přeje nám počasí všechno, takže běžců se sešlo hodně, jde vidět, že prostě mají zájem se hýbat a poznávat třeba krásy Hlučína při tom běhu a moc děkuji pořadatelům, že tohleto všechno pro nás zorganizovali. Jak říkám, vyšlo počasí, není ani moc horko, ani moc zima, takže myslím si, že běžcům se poběží dobře a já jim všem přeji, ať doběhnou zdraví do cíle. Tak počasí stejně jak v loňském roce nám přeje, takže i to vylákalo spoustu lidí, aby si přišli zaběhat. Já sama jsem se přihlásila jenom na 2,5 kilometru, protože já jsem takový rekreační sportovec a naposledy jsem vlastně běžela loni a teď běžím po druhé a mezi tím žádný trénink, tak doufám, že doběhnu do cíle. Každý sportovec běžel svým tempem a rozložením sil. Cíl byl opět před kulturním domem, kde fyzické vypětí spojené s velmi teplým počasím skončilo. Hrozně moc bych chtěla poděkovat samozřejmě zaměstnancům, kteří spolupracovali na přípravě této akce. Městu Hlučín, který nás podporuje nejenom svou účastí, ale i drobnými darky nás podpořil. Cool Run je podporován pivem Cool, který nám zdal staropramen jakoby zdarma. Potom tady máme Aero restauraci, která nám navařila výbornou zdravou polévku pro běžce, když doběhnou, tak mají zdarma. A samozřejmě taky velké dík Domu dětí a mládeže, které se stará teď o ty děti a všichni běžci si můžou v klidu zaběhat a o jejich děti bude dobře postaráno. Taky bych chtěla určitě poděkovat městské policii, která vlastně bude dohlížet spolu s našimi regulčiky, s mými přáteli na bezpečnost téhleté tratě. Chtěla bych moc poděkovat všem zaměstnancům sportu a kultury, především Petře Kozové, která je ředitelkou tohoto závodu a která to opravdu výborně vždycky připraví od začátku až do konce. Z Hlučína Radana Doležilová.